Tragická smrt princezny z Walesu šokovala celý svět. Princezna Diana byla před 20 lety, kdy zemřela, nejslavnější ženou na světě. První věcí, kterou jsme požadovali, bylo nezávislé posmrtné vyšetření, ale to zamítli. Nenechte si ujít příběh princezny lidských srdcí v dokumentu Diana 20 let poté. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.